Tříletý učební obor nástrojař je velmi specifickým strojním oborem. Žáci tohoto oboru musí být jednak velmi manuálně zruční, musí být precizní při své práci, musí zvládat obsluhy spousta obráběcích strojů a musí znát základní vlastnosti materiálu a jeho tepelného zpracování. Pracují na konvenčních strojích, jako jsou soustruhy, frésky, rovinné brusky, brusky na kulato a nástrojové brusky. Během druhého ročníku získávají základní kurz svařování pro metodu 111 nebo 135. S žáky druhého a třetího ročníku postupně vyrábíme různé dílenské nářadí, tvářecí nástroje, lisovací nástroje, střižné nástroje, formy pro vstřikovací lisy Baby Plast. Adekvátní maturitním navazujícím oborem je obor mechaničerizovač. Strojní mechanik má na naší škole dlouhou tradici. Studenti ke studiu potřebují manuální a technické nadání. V rámci studia se naučí vyrábět strojní součásti jak konvenčním obráběním, tak ručním obráběním. V rámci studia student získá i základní kurz svařování v metodě 135, což je lidově řečeno CO2. Uplatnění najdou ve výrobních, opravárenských a údržbářských provozech ve strojírenství. Tenhle obor jsem si vybral proto, že rád dělám na obráběcích strojích, baví mě práce se železem. Já jsem teda původně vyučený jako elektrikář, ale chtěl jsem ještě získat svářečák a proto jsem šel studovat ještě právě druhý obor.